Pro kamerový systém obce Lipůvka byla zastupitelstvem schválena nová cenová nabídka a smlouva s vybraným dodavatelem. Obec dlouhodobě připravuje monitoring území kamerovým systémem, který by rozšířil stávající kamerový systém na území obce. Z důvodu ochrany majetku a zvýšení bezpečnosti nechala zpracovat kamerový průzkum v zájmových lokalitách parkoviště, prostranství před hasičkou, základní školou, mateřskou školou, park a hřbitov. Pro zavedení respektive rozšíření stávajícího kamerového systému na základě zpracované studie byly osloveny firmy k předložení cenové nabídky na realizaci rozšíření kamerového systému na území obce Lipůvka. Jako nejvýhodnější nabídku předložila firma Alkopos s nabídkovou cenou 457,5 tisíce korun bez DPH. Zastupitelstvo obce odsouhlasilo tuto nabídku jako nejvýhodnější a rozhodlo o realizaci po časových etapách. Nyní bude na základě objednávky oslovena vítězná firma k zahájení prací. V první etapě bude obec připravovat rozšíření systému na obecním úřadě, parkovišti a před hasičkou. Zastupitelstvo pověřilo starostu obce vystavením objednávky a zahájením prací po etapách.